Peklo je úřad, který trestá zlo už od nepaměti. A aby v tom všem nebyl zmatek, je tu čertí brko, které všechny hříchy zapisuje. Průšvih, kleklo nám brko. Jste tak dlouho bez evidence hříchu? Třeba zrovna nikdo nehřeší. Chceš říct, že lidi přestali řešit, jo? Máte prostě volno. Kdo zruší peklo, ten bude mít ráj na zemi. A to všecko zadarmo! Takhle to je správně. To nehoráznější tohle. Já budu kopat místo něj. Chceme nový volby. Jo! Já ti dám pokrok. Já jsem chytil poezii. Vypadá to, že je to vážné. Podle mě, když čert koná dobro, tak je to hřích. Kde jsou? Chlapi, pojďte! No ty leč! Chlapi, vypadnou! Jsou, čerti! Příšníci řešej a vy víte prd.